Ahoj, pět se vám hlásí Dr. Zed s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 3 a z našeho let's play Prologu. Prolog pokračuje tam, kde jsme skončili minule. Dokončili jsme nějaký budovy, hezký, máme příjmy solidní, máme doplněnou armádu, přesuneme ji sem. Tribes hear of my exploits. A Kislevite who subjugates demons and emerges from Cinch's labyrinth. Where before they would have ridden out to crush us. Now they send an envoy and some piffling tribute to try and buy my allegiance. Geralt urges caution, as usual. But I could turn this to my advantage. Dominate these lands, not just with war, but with words. Through such base diplomacy, I can further my quest to find Orson. All I need do is accept their gift. Nevím, jestli tam bylo přímo podlá diplomacie, ale dobře. Mě zajímá, jestli to má vůbec nějaký vliv na výsledek toho prologu, asi ne úplně tyhle možnosti. Přijmi to, vyměň to, získej průměrný předmět a bonus do diplomacie z kmeny, jasně vyměníme to, proč ne. Zkusíme, uvidíme diplomaci třeba, tak máme diplomaci, tady nám to představí diplomaci, máme nějaký vztahy, tento seznam zobrazuje frakce, s který by se dosud setkal, ano. Něco dál, na tomto místě jsou jasně ta frakce, kterou si vyberete zrovna, tady máte jejich vztah. Sízní to tlačítka zahájíš diplomatické jednání s vůdcem, jakmile bude hotovo, stiskni toto tlačítko, zavře obrazovku diplomacie. Tak, vy to tady můžete takhle roztahovat, máte tady různý parametry, podle kterého si ten seznam těch, protože tady jsou 4 teďka, ale bude jich tam třeba 100, může jich tam být klidně 100 těch frakcí, bude jich tam víc, rozhodně pár desítek jich tam bude kolikrát, tak si to můžete seřadit podle určitých parametrů, že jo? Ať už nejlíp často podle vztahů nebo podle třeba síly, což je nějaká relativní síla vůči nebo v tom světě, takže no, u nás to tady nepíše tu sílu, ale oni mají sílu 4, 9, 8, 7, tady to počet sídel, tady relativní jako poměr sil vůči vám. Jo, jaký máte vůči téhle frakci, nebo vůči té frakci tady ty konkrétní. Tady máte ty vztahy, kde je rozepsáno, co tvoří ty plusové bodíky ve vašich vztazích a co tvoří třeba ty minusové. To znamená, tyhle nás odsuzují a nemají nás rádi, protože jsme neoprávněně vstoupili na jejich území. Takže takhle. Tak, můžeme zahájit jednání. Tohle trochu změnili oproti dřívějšímu zobrazení ve dvojce, už to není tady výpis těch všech akcí, co můžete dělat, to už je tady pomocí ikonek, který mají teda svý popisky, ale to taky trošku nepřehledný, možná do začátku si myslím. Každopádně vpravo máte ještě seznam těch různých smluv, který daná frakce má, tady je to trošku omezený, těch smluv můžete, tady může být zobrazeno víc, obrana, vojenská spojenectví, války, obchodní smlouvy a tak dále. To tam všechno může být, tady vidíte, máte různé možnosti, které s tou danou frakcí můžete dělat a dohody, které můžete uzavřít, ať už o neútočení nebo o vojenském přístupu, to znamená, že můžete vstupovat na jejich území, aniž by to poškodilo vaše vztahy. Dohoda o neútočení znamená, že prostě na sebe nebudete útočit, a když to porušíte, tak to významně naruší vaše diplomatické postavení v celé té hře, v celém tom světě, se všema ostatníma frakcemi. Vojenské spojenectví, to je už pak hodně provázaná aliance, která nahrazuje to obranné spojenectví, který tomu předchází, a vy můžete v podstatě spolu koordinovat nějaké útoky na společný nepřátele a ty. Když vyhlásíte někomu válku, tak je šance, že s váma do té války půjdou. Naopak při obraném spojenectví je to pouze, pokud někdo vám vyhlásí válku, tak se můžou ta frakce rozhodnout, že vás budou bránit. Tady vidíte pravděpodobnost, s jakou ta smlouva, nebo šance, s jakou ta smlouva bude přijata. Takže když bychom zadali dohodu na útočení, tak je to zhruba minus 6, takže to nepřijmou. Vy můžete přidat třeba ještě nějaký peníze, aby ta dohoda byla zajímavější. Víte, že čím víc peněz přidávám, tím větší šance je, ale je to v podstatě bez šance, takže to je diplomacie. Dobrá, no a těmhle asi vyhlásíme válku.
Vy můžete vyhlásit válku přes diplomaci, takže mám diplomaci, Kvelingové, boom. Tady dáme vyhlásit válku, jo, boom, válka vyhlášena. Nebo můžeme udělat to, že na ně prostě pravým zautočíme a ono se nás to zeptá, jestli chceme vyhlásit válku. Zautočíme na ně, on se asi stáhne. Má blbý, ale že se stahuje mimo. To stahování, ten ústup vy neovlivňujete, když na vás někdo zautočí a dáte ústup místo boje, tak neovlivníte, kam se stáhnete. To je taková dost jako náhoda. Tohle rozhodneme automaticky, ta armáda je velmi slabá. Můžeme si doplnit jednotky, což bychom asi měli udělat, ať tady zbytečně nečekáme. Jsme na nepřátelském území, takže moc doplňovat ani jednotky nebudeme, takže doplníme, co se dá. Zautočíme na... To nevadí. Automaticky. Já jsem chtěl ještě udělat jednu akci tím hrdinou, tím pádem bychom ještě oslabili další jednotky, ale v pohodě. Komu dáme ohnivé útoky a základní zranění zbraní? Pravděpodobně carský stráži to dáme. Proč ne? Tak, ve městě, když útočíte na město, máte více možností. Máte možnost samozřejmě vybojovat bitvu, automaticky to vybojovat, nebo ustoupit, respektive zrušit to obléhání. A... nebo obklíčit sídlo. Sídlo bez hradeb můžete obklíčit, sídlo se s hradbama můžete obléhat. Obránce na vás může zaútočit, jako do protiútoku jít. Obklíčení, pokud obklíčíte sídlo, bude to trvat několik kol, 10. Ale s každým dalším kolem vlastně začnou fungovat na obránce přirozené ztráty, takže s každým dalším kolem, co probíhá obklíčení, se snižuje síla obránců. My to vyřešíme automaticky. Tyhle bitvy nemá smysl moc bojovat. Už tak tady kecám zbytečně dlouho. Můžeme vytvořit novou armádu a tady naverbování šlechtice. Nyní se odemkl naverbování šlechtice, přejdi do panelu naverbování šlechtice a zvol si, koho chceš přijmout do služby. Pozorně si prohlédni všechny vlastnosti, které mají a cenu za naverbování. Tak, tady vidíme. Každá frakce, každá rasa to má jinak a i cenově a i různýma mechanikama, jak získáváte ty různý šlechtice, to má jinak. Šlechtic je vlastně ten hlavní borec, který vede armádu, neplést si s hrdinou. Tak, tady máme vždycky různý jeho vlastnosti, tady je typ toho šlechtice, těch může být víc, my máme akorát bojara. Tady máme jeho vlastnost, tenhle má sílu zbraně plus 10% a tenhle zase ve zdejší oblasti snižuje velení nepřítele o minus 2. Tady vidíme, kolik nás bude stát jeho naverbování a tady kolik jeho udržování. Takže vezmeme tohle 10%, to je fajn, naverbujeme ho. A výměna jednotek. My teďka můžeme jemu předat třeba nějaké jednotky. Právě naverbování šlechtic začíná bez armády. Jednotky, které mu chceš přiřadit, musíš převést od jiného šlechtice. Uděláš to tak, že na mapě kampaně přesuneš svého nového šlechtice vedle toho stávajícího. Poté jednoho vybereš a na druhého klikneš pravým tlačítkem, tím se otevře panel výměny. No, anebo mu prostě naverbujete čerstvé jednotky, že jo? ano, můžeme vzít takhle Juriho, kliknout. My nemáme už pohyb. Tenhle má pohyb. Klikneme takhle, jsou tam ty dvě šipky, tak na ně klikneme a oni začnou si vyměňovat jednotky. A tady je armáda, pozor. Tady na nás se valí armáda nepřátelská, nebo spíš odchází odsud, takže my tam pošleme tu naši armádu prvé ještě asi. My máme velmi slabou posádku, kdyby na mě zautočili, tak to znamená dost možná i konec. Takže se zkusíme tady protlačit. Tak uvidíme, co on udělá. Zatím nás tady obléhá. On počítač dost často rád obklíčuje a vytváří ty ztráty tam. Dáme ten polibek té pany, vylepšíme. A my ještě nemůžeme jít, bohužel. Se tam nedostaneme ještě. Ještě jedno kolo. Ještě jedno kolo. Tak, a na nás zaútočil. Což bylo velmi hloupé od něj, protože to já to můžu řešit automaticky. Vezmeme si peníze. Doplňujeme jednotky ještě, kde je tady hranice sídla. Vidíme to někde? Nevidíme to nikde asi. Se přesunu dál. Musíme doplnit ty jednotky. Jsme připraveni asi na bitvu. Asi jo. OK, dobrá, tak jdeme do bitvy. Son of Kislev.
brother. Please, do not take us down this path. It is too late. We find Ursa no matter the cost. OK, už je pozdě. Musíme bojovat, bratře. A oni se pobijou, bratři, určitě mezi sebou. While Corrin cares not from whom the blood flows, the demonic guardians of the Brazen Altar wanted to be ours. Hungry for war, they will come at us directly. This knowledge must inform my strategy. Dychtí po válce a půjdou přímo proti nám. Když to vím, musím tomu přizpůsobit svou strategii. Takže bychom se měli asi bránit, vytvořit nějaké obranné pozice a čekat, až přijdou k nám. Ale my zvolíme obrácenou psychologii a půjdeme k ním zautočit. No, okay, ne, tak nic. But it is defended by one of the Blood Guard's wretched pets. You will fight, and some may die. For the some. Blood God demands blood, and we shall gladly give it. To ne, tak si to nedělá. All that matters is reaching the shrine. Počkejte, že my se máme dostat ke svatyni, ale oni na nás budou útočit. Okej. Okay. Počkej, jak se tam dostaneme? Tam není žádný most, nebo? Dobře, no. Tak jo. Tak, to je super, no, kámo. To je paráda. Oni nás určitě budou utržit tady z nějak ze stran, co? Abych to tak viděl. Dobrá, no tak teď máme dvě možnosti. Rozdělit síly na... Prčic by ta kamera nemusela skákat jako dolů. Máme možnosti rozdělit síly... What the fuck? Sarlak. Možnosti síly rozdělit na dvě. Jedna levá, jedna pravá, vyrovnaně, vyváženě. A nebo to všechno poslat na jednu stranu, což je taky možnost. Ale zase, jak je to úzký, tak se tam všichni nevlezeme, že jo? No tak to uděláme tak, že to rozdělíme a uvidíme, co z toho vznikne. Tak, pošleme tady lučišníky. Tady vezmeme carskou stráž, která už je vylevlovaná trošičku na pátý úrovni. A já mám jenom jedny tyhle, okay. Dobrá, tak vás necháme tak. Tam třeba dáme ty sáně, bez sranda. No a vás pošleme sem. A tam je to úzký, jak to necháme takhle. Další dva lučišický regimenty. Druhá carská stráž. A vám dáme tuhle pěší regiment. Tak. Oni jsou braní jako hybridní. Jo, jsou braní jako hybridní, ok. Ty jsou vylevlený ty kosarští derviši. Už mají devátou úroveň. Ok, jak toho docílili. Nebo možná už při naverbování to bylo. Teď jsem si to tak všiml. My máme předsunutý postavení, ale to jenom jakože sem můžeme, no a vzhledem tomu, že to je velmi slabá jízda, to je jich taková jako základní, my mají velmi rychlou, velká vysoká rychlost. Vysoká rychlost, 92 jo, si děláš srandu. To je velmi slabá rychlost. Většinou tak stovka je, ta jízda je dobrá, temní elfové mají 105, lehkou jízdu. Ha, okej, okay. Tak nic no, to bych asi nenazval vysokou rychlostí, ale dobrá no. Jednoho našeho hrdinu pošleme sem, druhého našeho hrdinu pošleme sem a schováme se tady v jouře, tyhle evidentně. Dobrá, musíme dobít tohle. A okej, ta kamera mě začíná. On se nám stáhl trošičku. My se posuneme trošičku. A vyráží na nás, nevyráží na nás, tak... Ta hra mi lhala, že to na mě vyrazí. Poraz Kornovu démonickou armádu. Vždycky si vzpomenu na tu kapelu Korn. Tam, oni měli ty masky, ne? Vzpomenu vždycky, jakože
vyznávači tohohle boha. Budeme dělat drobný posuny dopředu. Uvidíme, jak bude reagovat jejich armáda. Oni vždycky počítač reaguje na nějaký vaše posuny třeba. Když změníte pozici třeba. Jedna armáda, jedna část křídla jde blíž, jedna dál, tak on přesouvá ty jednotky dle toho. Takže teďka třeba zase posunu, bych chtěl přestat říkat třeba, už jsem to řekl čtyřikrát ve dvou větách. Posunu tady tohle křídlo a uvidíme, jak zareaguje. Jestli přesune své jednotky. Zdá se, že ne, že drží pozice, výborně. Tak se budeme přesouvat dál. Bohužel tady nevidím moc prostoru pro aplikaci jízdy. Za chvilku se dostáváme na dostřel. Co počítač taky rád dělá, je, že se stahuje z dostřelu, pokud to jde. Jsme v dostřelu, ještě nejsme, tak se ještě posuneme. Posuneme i naše sáně a jízdu. Už jsme v dostřelu, to vyprovokuje jejich jednotky. Wow, ty přicházejí. Jo, to jsou psi. OK. To je velmi slabá jednotka. Ta se nehodí absolutně na žádný přímý boj, ale rychle získává zpátky velení, jo? Nebo morálku. Teď zdrhaj, my na ně budeme muset zaútočit. Tak, se posuneme s touhle jednotkou zase. Počkej, bum. A už na nás jdou všichni, OK. Tak to pozastavíme a zkusíme, nebo nejdou na nás všichni, se zase obracej. Má jenom psi tady? Jsou jenom psi vepředu, OK. Jasně, tady se nedá projet? No proto. Palte na ty krvelačný. Jo, tahle jednotka pro nás sleduje. Vás, výborně. Tak a použijeme nějaká kouzla a určitě tato bitva bude trvat možná o něco díl. Yuri, ty máš co? Ježíš, počkej, to je u tebe, to ne. To nechci. To je vlastně na tebe, on nemá žádný kouzla, jako kterýma by mohl útočit na dálku do prčic, okej. Okay. Zautočte jízdo na tohle. Ty sáně jsou střelecký, ne? Tak byste se mohli přesunout a střílet. Tady počkáme zatím s tímhle, s tím. Tady počkáme. S těmahle jednotkama. Vy byste se měli vydat na ně. Vy byste se měli vydat proti ním. A vy byste se měli vydat proti ním. Tak, výborně. Vy byste se měli vydat zpátky dopředu. Neutočí na nás někdo ze zádu? Samozřejmě. Jízdo. Zpět. Lítavci. Oh no. K týlu se blíží do přátelské posily. To jste mi řekli brzo. Ale my jsme připraveni. Střelci. Pozice zpět. Carská stráž. Pozice zpět. Carská stráž. Taky pozice zpět. Střelci, otočte se. Budete pálit na druhou stranu. Počkej, my tady máme tebe vlastně. Ty jsi magič. Tak pojď. Tady už jsi zbytečný. Střelci otočit. Tak, tady jízda se střetla s jejich jednotkami. Palte na ně, rychle vpřed, kouzelníků sešli. Magické kouzlo, na které nemáš dosah, tyjo, tak to je paráda. Máme vůbec dosah nějaký někde, tady můžeš třeba sejmout tohle, zkusit. My jsou rychlí, ale... To se sílá dost taky rychle. Vpřed. Jízdo.
Zkuste se dostat, napadnout tohle. Zde probíhá další útok. To je, tutoriál vás nešetří. Vpřed sáně, vpřed útočte. Pravda, že tady probíhá jakoby ten... Aktivujeme ti tohle 100. Jo, tady ta jízda dostává na frak. No to je lehká jízda, oni na ní zautočili ty splozenci, ne? Nebo co to je? Ne, minotaury, oni mají minotaury? Jo, to jsou kordovi, kord má minotaury, vidíte to. Já jsem se k ním ještě nedostal, jak hraju za prince démonů. Tady dostáváme těžce na frak, krvelační kornové. Teď jsem chtěl říct, že... v tom tutoriálu vám jako ukážou tu chaotičnost těch bitev, že je fajn, jakože útočí ze všech možných stran, směrů a podobně. Ale že ty jednotky jsou slabší než během během normální hry. Teda záleží samozřejmě na obtížnosti, jakou máte nastavenou. Ale no, nezdá se mi, že by byly nějaký slabší, když tohle jsou relativně slabé jednotky i sleva, takže. OK, ústup, hoši, ústup. Máme nějaký buff tady, Ta jízda to schytala, už zdrhají. A oni se nemůžou odpoutat od... Není jak je odpoutat, bohužel. Sáně pryč. Vypojďte sem. Takže tady nás útočí ze všech stran. Tohle křídlo je na tom velmi bledě. Oh no. A už na nás letí další létavci. Střelci, střílejte. On tady stojí furt, on nejde dál. Co to je? Jsem ho tam poslal třikrát. Ale třikrát ho posílám, aby bojoval. A on tam stál. To je dobrý, no. Tak to už by mělo být dodělaný. No teda, budeme muset upgradeovat jednotky. Ty derviši jsou strašně slabý tohle a ta pěchota, ty kosaři, ten základ, on není špatný, ale dlouho nevydrží v boji. On má dobrou zbroj překvapivě, ale... my ještě pokračujeme, shit! Sformujte se, bojujte, pozor! Oh, jdou i odsaď, jo. Holy shit. Pozor! Jdou na nás ze všech stran. Potřebujeme sejmout tyhle ty šmejdy. Jsou to všichni, nebo ještě někdo zbývá, protože tohle byl hrozný masakr. Jsem nečekal takovou bitvu, abych... Takovou bitvu jsem nečekal teda, ty bláho, to hrát znova, tak šetřím jednotky. V prvních asi 30 vlnách, ty vole, kolik jich bylo. A možná naverbuju lepší jednotky, tohle to už je takový těžký základ, ta armáda. Bude muset naverbovat lepší jednotky, těžký ztráty, ty bláho. Holy moly. Defiled Khorne's altar. The name of the Bridgemaker is yours to claim.
stavitel mostů. Yuri získá nebo posílí vlastnost, Yuri získá nebo posílí jinou vlastnost. Tohle mě fascinuje tohle. Ach jo. Tak máme vojevůdce, bonus při boji zblízka proti velkým soupeřům, vlastnost způsobuje strach. Yuriho se budou všichni bát. OK. Heresy. Those that haven't tasted power fear it. Do not worry, little brother. Orson guides us still. Not worry. Your scent grows strong. Little brother. Such in the power you've gained. I am close, but I grow weak. Confront the traitor Slaven Kurtz. Offer no mercy, only blood. Only blood. The Howling Citadel is yours. We will roar to melt the snows. Together, we free Kislev of this winter. Make war, Yuri. Seek your true god. Ah, okay, kámo. Odepnu si schopnost, jo, tady máme postavení, ano, tady máme pohyb, tak. Postavení, to je něco, co má každý šlechtic, každá armáda. Můžete stavit do různých typů postavení. Postavení se může lišit podle toho, za jakou rasu, frakci hrajete. Nejzákladnější postavení jsou běžný, to vypadá takhle, postavení žádné v podstatě. Pak je postavení pochodové. Pochodové postavení znamená, že máte rychlejší pohyb po téhle mapě. Víme, že teďka já se můžu pohnout v základním postavení jenom na téhle, v tomhle malém rozsahu, ale když změním na pochodový, tak najednou ten rozsah je mnohem větší, kam se můžu pohnout. Ovšem, ten rozsah je o 50% větší. Ovšem, verbovat nemůžu. Pokud tam někdo zautočí, tak nemohu ustoupit. Jednotky jsou unavený v bitvě. Je větší šance, že mě přepadnou. A když prohraju v té bitvě, tak ta armáda bude celá vyhlazena. Nemůže jakoby část přežít a tak dále. A já sám nemůžu zahajovat bitvy. Pak máme postavení přepadové, to znamená, že jakoby na té mapě ta moje jednotka, nebo ta moje armáda, ten šlechtic zmizí, jo, pro nepřítele, není vidět. A máme nějakou určitou šanci, oni to tam vždycky píšou, když změníme ten, to postavení. Máme nějakou šanci přepadnout tu nepřátelskou armádu, která pojede okolo v tom našem dosahu. A ty přepadové bitvy jsou extrémně silný, můžete tak zničit mnohem silnější armádu a dá se to takticky využívat prostě ke zničení. Počítač je různý, on se chová různě, někdy mi přijde, že jako samozřejmě ví o tom, že tam jste, že podvádí, a někdy mi přijde, že prostě nesmyslně tam vyjíždí do těch pastí, řekněme, takže je to taky zvláštní, no. No, pak dost často bývá postavení nájezdnický, kdy v nepřátelský té provincii začnete dělat nájezd, což znamená, že budete získávat nějaký peníze, v řádu stovek je to většinou, budete snižovat vládu nebo ovládání, vládnutí v té provincii, růst, ale v bitvě zase jste udýchaný, postihuje to diplomaci a oni dostávají nájezdnickým pohybu, ne, dobrý, jo, snižuje to pohybový dosah v kampani. Můžete to dělat i v momentě, kdy nejste ve válce na nějakou jinou frakci a tak dále, takže můžete dělat nájezdy. Každý tyhle postavení vyžaduje určitý množství pohybu k tomu, abyste mohli zaujmout to postavení. Tady máte pohyb. Ten pohyb je vyjádřen v procentech. Pohybový dosah 29, takže 29% mi zbývá. 29% pochodový postavení teda nepotřebuje žádný, to můžete kdykoliv aktivovat, ale nemůžete to zase vypnout, když už jste se pohli za ten dosah, který vlastně nabízí navíc. Postavení přepadový vyžaduje, abyste měli aspoň 25% pohybu, aby vám zůstalo, což máme 29%. Postavení nájezdnický vyžaduje aspoň 50% pohybu, my máme 29%, takže to nemůžeme zaujmout. A pak je postavení táborový, to taky nevyžaduje žádný pohyb zbylej. A umožní to verbovat, umožní to léčit rychlejc a dost často to dává i bonusy k obraně, velení a tak dále. No a my se stáhneme, já tady udělám nějaký ještě detaily, naverbujeme nový armády a vydáme se dál. Tak a tady jsme po pár kolech, pač jsem tam naháněl armádu a stavil pár budov a trénoval.
nějaký jednotky, tak po pár kolech jsme se dostali do protiútoku. On tam má jednu velkou mega armádu. No, prostě plnou armádu. A plus tuhle tu menší, kterou jsem tady chvilku naháněl, ale on byl něco rychlejší, tak se ho nemohl dohnat. A teď jsem dal přepadový postavení a to přepadový postavení nevyšlo. Ono může nevít a on si ho všimne a jde pryč, ale tady jakoby šel kolem a nevyšlo v podstatě, ale bitva probíhá, jo, ale přepadení, nebude to přepadová bitva a on neútočí, my jako v podstatě útočíme. Nebude to přepadová bitva, ale bude to normální bitva. Řešíme to automaticky. Takže i to se v podstatě může stát, že what? V obě armády tam šly a v obě jsou po sobě takhle? Ok, tak to se mi ještě nestalo, dobrý, tak to nevím. Dáme zase automatický. Protože mi to nabízí a mám super duper malý ztráty. To je wow. Ok. Co to je? Dobrá. Zabijeme tohohle šmejda. Neúspěch, škoda, tyjo. Tak to jsem ještě teda jako, to se mi ještě nepodařilo tohle teda. Čtyři bodíky. Ach jo. Jo, a ještě tuhle, to tam má co, dva, tři? Dva, okej. Tak to bylo teda zajímavý, zajímavé tady vyústění přepadové bitvy, pač, tak to jsem to teda nikdy nezažil, ale jo, dobrý, nestěžuju si, třeba peníze nějaký. Tak, máme 14 000, to je docela slušný. Zvýšíme růst. Asi jo. Když máme ty peníze, tak zvýšíme růst. Tady už máme tak nějak všechno, kromě toho růstu. Je tady něco, náklady na verbování jednotek, růst 15. A to je místní verbování, ne? To není jako celkový. Ono tady to verbování funguje trošku jinak, než v normálním přijde mi, než normální kampani. Že to je pro všechno pro místní, nebo je to, já nevím, jestli tohle je místní, všechna vojska, ja, ale já to stavím, ale už ne tady, stavím to zdvojeně náhodou, já to asi stavím. Boj pro kosary a já to stavím asi zdvoje něco. Ok, tak tohle zbouráme a postavíme místo toho něco jiného. Dobrá, s váma mám už nějaký lepší vztahy. Můžu s někým udělat to vojenské spojenectví. Minus dva furt. Hej, nechci platit. To mě neba. Tak, obrana pro jízdní jednotky, dobrý. Ok. Já s tebou nechci zatím nic dělat. Můžeme možná naverbovat nějaké jednotky a přesunout je tomu našemu borci. Když on má, já nevím, jestli je chci doplnit. Bude trvat strašně dlouho, než je doplním. Jenže já carskou stráž já ještě nemůžu. Carská stráž je až... tady tohle to. To je čtyřka, to budu moc teďka postavit, až budu mít... Až odemknu zase tady něco. Ne, nemusím odemknout, tohle bouráme vlastně, dobrá. Tak s tebou můžeme se vrátit? Můžeme se vrátit, ok. Může být i do táborového, půjdeme do táborového postavení tady. To by mělo zaručit trošku větší doplňování, když je to furt slabý. No, máme medvěda toho elementála novýho, já jsem udělal jízdní jednotky, ty okřídlený kopíníky. Jedny střelce jsem naverboval, tady jsem doplnil ty lučišníky a tady ty dvě prosluhy jednotky a ty obrněný kosary. Tady se dostáváme na obléhací bitvu, kde obránci v tom sídle mají hradby. A ty hradby, já jsem poškodil ještě trošku pomocí agentů, ale velmi málo evidentně. Se vrhneme na nějaké tady stavění, to bude trvat
3 kola. Budeme pokračovat v obléhání a uvidíme. Za 3 kola se třeba stane taky to, že ten přítel bude tak slabý, že to bude vyřešit automaticky. Jo, protože bude obdrží ztráty přirozený příští kolo. Já jsem tady přišel o agenta, on kriticky neuspěl při útoku na posádku. A oni na mě útočí. Aha, oni jdou do protiútoku. Ha! To můžete mimochodem, když vám někdo dá útočí na sídlo a obléhá ho, píčí ho, tak vy můžete s tím sídlem, nemusí tam být žádné šlechty, žádná armáda, nic, můžete zít, kliknout na sídlo a pravým kliknout na tu útočící armádu a porazit to. To už se mi několikrát stalo třeba za Ogry, když hrajeme, jsme hráli na streamu, že to velmi pomohlo, protože ty chaosáci, ty útoky z těch portálů jsou dost takový podivný. Chovají se prostě jako zvláštně, takže zautočí i na silnější sídlo. A vy se můžete bránit. No, rozhodné vítězství automaticky nemá smysl bojovat, boom. Tahle bitva se nebojovala na žádným, jako na žádných hradbách, prostě obránci vyjeli mimo svý sídlo. No, asi koukají moc na hru o trůny, tak. A my máme možnost toho sídlo rovnou obsadit, což je super, protože mám ke pocit, že ve dvojce jste museli ještě dobývat to sídlo. Vedovice, počkej, vedovice možná ani nemohli obránci útočit ze sídla, když tam nebyla armáda, že jo? Ok, pocit, že ne. Já mám takový neblahý pocit, že ne. A my co tady postavíme? Něco takovýhleho. Tohle nemám, myslím, že nikde ještě. Bum. Takže takhle. No, a tím to pro dnešek zabalíme. Tady bych to asi zakončil, takže já vám děkuji za pozornost, díky, že jste se věnovali tohle video ze hry Total War Warhammer 3, aby se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.